já už se nemůžu dočkat na Ježíška. Tento rok doufám, že dostanu fidget spinner, který jsem si napsal. To si děláš prdel, zasraný Vánoce. Já bych to zrušil, jediné, co já jsem kdy dostal, byly ponožky po mým prastrejdovi z osmýho kolena. Nesnašel jsem toho šulíbrka. Smrděli byli děravý, malým si se z toho poblé. Větku, víš, co máte za úkol? Ježiš, jo, furt. Brumbál chce ten nejhezčí stromeček, co najdete. Ne, že ho zase čmajzneš a uděláš si z něj pivní sudy. Hele, chlastal si je se mnou. Jediný, co mi teď zbývá, je chlastat hnusný Gambrinus. A starobrno. Hagride, my se bojíme. My nechceme do lesa. Kdo se bojí, nesmí do lesa. A ty do lesa musíš, takže se nebojíš, neboli nesmíš. Teď jsem se do toho trochu zamotal. Nech tu mozkovnu radši vyprutavu, jenom tím někomu škodíš. Najděte ten stromček, nebo skončíte na talíři. Na jakým talíři? Jakože na létajícím talíři? No tak to by bylo hustý. Chci říct, jaký talíře jiný? Že jo? A kde si jako myslíš, že se brali ty hostiny? Snad jsi nemyslel, že je to kuřecí. Hostina začíná? Tak se třeba poserte. Tak vyprdi. Jdem na to. Nezapomeňte, čím větší strom, tím líp. Brumbál si kompenzuje svýho malýho skautíka, čím může. Jednou po mně chtěl vyrobit zápalky z nohy od stolu. Ty vole, ten je krásnej. Myslím si, že jsme našli vítěze, děcka. Z toho se Brumbál posere. Ty vole, tady už byl Ježíšek, nebo co? Co se to tu třpití? Já vím, co to je. Jednou jsem přepl televizi na TV Paprika a přesně to tam bylo. Hagride, co to je? Hagride, prosím tě, řekni mě. Není to to, co si myslím, že ne? Je to semeno. Koňské semeno. To používá Babiš na oplodňování svých koní. Od té doby, co je premiér, tak moje společnost Vodňanské koně dělá miliardové zisky. Ekonomika jde do hajzlu. Ahoj lidi, mám takový sen. Asi nás někdo sleduje, děcka. Babiš má všude svoje lidi. Jak řekneš něco, co se mu nelíbí, draze zaplatíš. Radši se rozdělíme. Já se Babiše nebojím. I ten čokl Babiše zajímá více jak ty, kriple.